diváci, dnešní rozhovor s Petrem Chobotem bude velmi netradiční. Bude se totiž týkat toho nejnaléhavějšího tématu, který právě máme, a sice koronavirus. Veď? No, ano. Petě, ty jsi se zmobilizoval a rozhodl jsi se, že předáš pár informací a hlavně léčivou meditaci. No, já jsem si řekl, že by bylo dobré nějakým způsobem trošičku do toho vstoupit, do toho, co se teď děje, protože já si myslím, že ten největší problém, který tady je, je strach, který vzniká. Jo, a ten strach snižuje strašně vibraci lidstva a tady té planety. A možná jsem se v tomhle směru trošku poindiánštil. Přeci jenom po těch létech v Jižní Americe, ale indiáni věří, že ten strach v podstatě vytváří most mezi námi a těmi bytostmi z těch spodních světů, s těmi bytostmi supaj, nebo jim říkají depredadores, dravci. A v podstatě my je krmíme tím strachem. A já si myslím, že lidi by se neměli hlavně bát. Jo, o to mi šlo nějakým způsobem dát lidem a našim teda drahým posluchačům především nějaký optimistický impuls, aby se hlavně toho přestali bát, aby přestali nějakým způsobem očekávat to nejhorší, protože máme prostředky, jak ten koronavirus zlikvidovat v člověku, tím jsem si jist, a máme prostředky, jak zabránit v té nákaze. A jednak jsou to prostředky fitomedicínské. Jo, já jsem upozorňoval už na našich akcích, když to začínalo, celé tady ten velký cirkus s tím koronavirem, že máme na to prostředky. A nemyslím si, že bych teď nějak jako přeháněl, nebo že by to bylo něco nějak vzdáleného pravdě. Protože máme tedy fitoterapeutické prostředky, fitomedicínské prostředky z Jižní Ameriky. To je jedna věc. A další věc, máme prostředky mentální a energetické. Takže neměli bychom se toho bát, tady té, řekněme, pandemie. Ty pandemie přicházejí. A jednoduše, tahle ta není první a bohužel asi ještě ani poslední, ale my jsme silné bytosti a my jsme schopni těmto věcem vzdorovat, jsme schopni se jim účinně bránit. Takže především proto jsem se rozhodl nějak dát nějaké informace v tomto směru a taky teda pomoct nějakou přímou prací, to znamená uskutečnit meditaci, která může lidem pomoct se chránit, posílí se tím mocně jejich vlastní ochrana a ta meditace může přispět celkově k tomu, že se tento patogen přestane šířit. Je určitě to v první řadě o imunitě, viď? Jistě, ano. Jde o nějaké vyladění organismu. Jistě, že teď, co se týká teda těch fitomedicínských prostředků, abych nenapínal diváky, jo, tak samozřejmě máme prostředky, které jsou schopné mocně posílit imunitu, ale taky určitým způsobem ten imunitní systém vymodulovat tak, aby, řekněme, ta imunitní reakce nespůsobovala nějaké problémy, protože takhle, třeba víme, je hlášeno relativně jako v procentech dost případů, třeba z Číny, ale nejen teda už z Číny, kdy na koronavirus zemřeli i mladí lidé, silní lidé, a ta jejich imunita fungovala dobře. Tady jde o to, že ten imunitní systém je třeba vymodulovat. Dejme tomu, já nevím, jestli možná si to můžou vygooglit drazí posluchači, co to je takzvaná cytokinová bouře nebo cytokinová reakce.
Jde o to, že my máme v těle to, čemu se říká té lymfocyty, obranné buňky. A ty té lymfocyty hrají klíčovou roli a jsou jakoby v té přední linii, když do našeho organismu pronikne nějaký patogen. A jde o to, že někdy ty té lymfocyty to jako přeženou, tu reakci, a začnou de facto ničit naše tkáně, ničit naše orgány. Oni mají za úkol zlikvidovat buňku, která je nakažená virem. Že? Protože virus to je něco zvláštního. On je definován jako cosi na pomezí živé a neživé hmoty. Je to zvláštní, že definice. A co to je vlastně virus? Virus je informační molekula, buď to DNA nebo RNA, která může být obalena nějakým obalem, třeba v tomto případě toho koronaviru. Je to vlastně molekula RNA, je to teda RNA virus, a je obalený nějakými lipidy, které vytvářejí takovéto krásné jakoby sluníčko, proto se tomu říká koronavirus. A je to v podstatě informace. Virus je informace. A ta informace se snaží replikovat, ta informace se snaží se jakoby zmnožit a rozšířit. A ona k tomu potřebuje buňku. Virus potřebuje tu buňku. Otázka je, ještě mimochodem, mně se zdá, že ten koronavirus je velmi inteligentní buňka, velmi inteligentní informace. Pletu se hodně? Ta se jim teda povedla. Ten koronavirus samozřejmě je informace. Ta informace je vždycky svým způsobem strukturovaná informace, může být definována jako inteligence. Každá strukturovaná informace v podstatě vytváří cosi jako nějakou formu inteligence. Je strašně zajímavé, jako na těch virech vidíme takový, bych řekl, obecný princip toho, co se v tomhletom vesmíru děje, že informace se snaží jakoby přežívat a šířit se a replikovat se, ano. Množit se. Konečně, možná teď trošku odbočím, ale v psychologii byl vymyšlen takový termín memy. Doktorka Susan Blackmoreová vymyslela tady ten pojem velice zajímavý mem. A mem to je něco jako psychický gen, že taky může vzniknout něco, nějaký zvyk, nějaký obyčej, nebo je to nějaká informace, která se šíří a replikuje se. A taky vlastně používá člověka k tomu svému šíření. A to může být cokoliv, co vznikne, cokoliv de facto, co si třeba nějaký jeden člověk vymyslí a pak se to šíří. Takže informace má v tomto vesmíru, v tomto bytí tendenci jakoby se šířit, zmnožovat se. No a ten virus, já bych asi v tomhle tom směru teď možná nechtěl až tak úplně zabředávat do nějakých konspirací toho typu. Těch konspirací se vyrojilo strašně moc už v Číně a teď samozřejmě se rojí po celém světě, jak ten virus vznikl a jestli ho někdo uměle vytvořil nebo jestli vznikl neuměle. Příroda je inteligence. Já vím, že třeba se ke mně dostala informace, že třeba nějaký jeden český ezoterik, myslím si, že nějaký pan astrolog, jako natočil video, že to vyrobili Američané a že bylo to hodně virální, snad to mělo 300 tisíc shlédnutí, tady to video. Přeci jenom já jako nemůžu úplně v sobě popřít, ať se to bude komu líbit nebo nebude, to toho biologa, prostě já nejsem ezoterik, takže mám v sobě určitou potřebu se k věcem obvykle, zvláště těmto věcem, vyjadřovat s nějakou osobní odpovědností a tak, abych nestřílel naslepo. Já si myslím, že celkově to, že se šíří nějaký virus, je dáno mnoha faktory. Ve hře je mnoho faktorů. Já bych nechtěl, aby hlavně se šířil strach spolu s tím, jak se šíří ten virus. Jak jsem říkal, to je pro mě rozhodující, pro moji motivaci vlastně, v tomto směru.
Peťo, jaká je jeho cílová skupina? Ze začátku to bylo tak, že vlastně zatím žádné dítě neonemocnilo tím věrem. Koho teda on vlastně... Což je skvělé. Je to skvělý, ale jak je to možné, no, že děti to nepostihlo? Takhle, ono, je to otázka, to ještě nevíme, že jo, nakolik to koho postihuje, u koho se třeba vůbec neprojeví příznaky, jo, to je taky možný. Nevíme přesně ani, jak dlouhá je inkubační doba. Zprvu se říkalo, že to je 5 dní, pak se to změnilo, že jsou to asi 2 týdny. Přesně nevíme. Uvědomme si, že třeba kolik lidí je nositeli HIV viru, jo, a vlastně se ten virus neprojeví v tom organismu velmi dlouhou dobu. A je otázka, my ten koronavirus zatím si myslím známe velmi málo. Jo, aspoň co vím třeba od svých kolegů, kteří se právě zabývají přímo těmito tématy. Jo? Jsou to lidé, kteří se zaměřují přímo na patogeny. Tak vím, že v podstatě zatím spíš zjišťujeme, co ten virus, čeho je schopen, co dokáže. Víme, že málo mutuje, což je samozřejmě dobré v tuto chvíli v tom směru. Znamená to, že ten virus musel jakoby vzniknout poměrně velmi nedávno, protože jako čím vlastně ten virus je jakoby starší, tím víc je možné u něj registrovat mutací. Mm-hmm. Jo? A takže lze z toho něco vydedukovat. No, já si myslím, že je velmi pravděpodobné, že ten vznik a to šíření toho viru skutečně souvisí s tím, že lidé v podstatě z té přírody čerpají takovým někdy způsobem velmi nepatřičným, čerpají potravu a tyhle ty věci. Jo? Ono dneska lze očekávat šíření různých typů nových virů nebo jiných patogenů, spolu s tím, jak lidé pronikají do dříve neobydlených oblastí na této planetě. V Africe nebo v Jižní Americe. Jo, kácí se džungle, zakládají se doly v Africe, v Jižní Americe. Zakládají se plantáže v místech, kde, nebo se začíná chovat dobytek, v místech, kde dříve byl jednoduše deštný prales. A ta pravděpodobnost, když si to spojíme s tím, že dneska lidé cestují, neustále se miliardy lidí pohybují letadly po této planetě, tak je velmi pravděpodobné, že budou vznikat další pandemie podobného typu. Protože dřív by se to zřejmě vyvíjelo tak, že by, kdyby tento virus přešel přes na člověka, většinou přejde na člověka přes nějaké domácí zvíře, hlavně přes prasata. Jo? Přecházejí ty zvířecí viry, jako konečně jsou i ty koronaviry, to jsou vlastně zvířecí viry, které se najdou nejen v netopírech, ale v ptácích a v různých zvířatech, tak přecházejí na člověka přes většinou nějaké domácí zvíře ve skutečnosti. Jo? Spekuluje se, že tady to mohly být civetky nebo luskouni, ale klidně to mohla být prasata. Jo? A to prasátko je jako biochemicky už strašně podobné člověku, lidskému tělu. A tam už může ten virus v podstatě jakoby získat si, jako vypůjčit z toho zvířete ty receptory, které potřebuje, aby pronikl do lidské buňky. No a vlastně v tomto případě je pravděpodobné, že teda ten mezičlánek byla zřejmě nějaká obyčejná prasata. Jo? Každopádně dřív by asi došlo k tomu, že by třeba vymřela nějaká vesnice, někde izolovaně žijící, kdyby takto ten virus přeskočil vlastně na člověka, adaptoval se v člověku, ten původní zvířecí virus. Ale dneska s tou dopravou, která existuje, s tím, že opravdu miliardy lidí ročně se přemístí sem a tam po planetě, tak je vysoká pravděpodobnost, nebo vzrůstá ta pravděpodobnost, že ten virus, jakoby nový virus, jo,
se takto rozšíří. No jistě, to se nabízí. No. Takže si myslím, že to je naprosto logické. Vznik těchto kvazi nových virů nebo jejich přizpůsobení se, aby přežili v člověku, aby mohli použít člověka pro svoji replikaci, pro šíření. A že k tomu bohužel bude docházet ve zvýšené míře. No a když si uvědomíme, jaká je v Číně hygiena na těch tržištích, jo, že teda se tam prodává v podstatě skoro všechno, co leze, lítá, tak ta pravděpodobnost je prostě vysoká, že k tomu bude docházet. Ta planeta je teď takhle nastavená, ta planeta je nějaký živý systém a je prostě takhle nastavená a vůbec nepotřebujeme k tomu někoho, kdo by ty viry záměrně vytvářel nebo šířil. To vůbec není nutné. Prostě ten systém té planety je takto nastavený a chceme-li jakoby vidět třeba o krok dál, mohli bychom snad říci, že ta planeta je živý systém, který může v tomto směru jistým, jako i snad jakoby kvazi inteligentním procesem hledat způsob regulace těch živých procesů v sobě, v té biosféře. To znamená, že vlastně lidé ničí tu planetu, pronikají do oblastí, kam dřív nepronikali a jakoby ten systém, živý systém té planety, můžeme říci, že skrze tento proces může regulovat tu populaci, jo? Že de facto může docházet k omezení té populace, ale děje se to i u jiných druhů. Když se, jo, možná to bude taková trošku hrubá paralela, když to řeknu, ale když se přemnoží třeba hlodavci, tak taky pak přijde nějaký patogen, kdy ti hlodavci likvidují tu biocenózu, ve které se přemnožili a najde se vždy nějaký patogen, který je vyhubí, nebo respektive sníží ten jejich počet. Ale samozřejmě, že my nejsme hlodavci a my nemusíme na to reagovat tímto způsobem, očekávat to, že budeme jako vyhubeni tou planetou, tou gájou, tím živým systémem té planety. Jo, jak doktor Lovelock vymyslel ten termín gája, jo, že Země jako je živý systém. Velice hezká teorie a v podstatě živý systém to skutečně je. Ale my nemusíme očekávat to, že jakoby budeme vyhubeni nějakým z těch patogenů. Když tu planetu ničíme, my můžeme změnit nějaké své behaviorální vzorce. Jo, my můžeme a tím způsobem de facto se jakoby vkomponujeme lépe do toho živého systému planety. Myslím si, že popravdě řečeno, z psychologického hlediska může vznik třeba takového patogenu, jako je koronavirus, mnoha lidem i pomoc, nebo lidstvu může pomoct. Svým způsobem může lidstvo ozdravit psychologicky, protože čemu se učíme? Učíme se tomu, že planeta je velice malá, jo? Že lidstvo musí kooperovat. Tady jasně se učíme kooperaci. I ta izolovaná Čína, která se politicky izoluje a ekonomicky a psychologicky především se izoluje. Číňané jsou určitým způsobem programováni tak, že mají tendenci, psychologickou tendenci se jakoby izolovat od zbytku světa nebo vnímat zbytek světa jako rivala, v lepším případě, v horším případě jako nepřítele. Jo? Což já považuji samozřejmě ve 21. století s těmi zbraněmi, které máme k dispozici dneska, za strašný hazard, za něco, co na této planetě musí být v podstatě vymíceno z mozku lidí. Tento primitivní způsob jakoby vydělování se z toho živého celku lidstva a planety. A myslím si, že třeba v této chvíli paradoxně ten koronavirus může velice pomoct Číňanům. Může velmi velice pomoct se začlenit. Číně jako takové se začlenit a změnit své myšlení, protože může dojít a už teď je pozorován určitý psychologický shift, co se týká právě postoje třeba těch Číňanů ke své vládě. Jo, že najednou zjišťují, že ta komunistická vláda třeba úplně není to, co by třeba chtěli.
Jo? Což je strašně zajímavé, takže hledejme i v těch jakoby negativních věcech nějaké benefity. V tomto směru si myslím, že je na snadě ty benefity najít. A to je pro tu Čínu. Já si myslím velký benefit, že ten koronavirus tam může mnoha lidem otevřít oči. Ti lidi se mohou probudit z jakéhosi snu. A myslím si, že to je velmi nebezpečný sen, jo, který snilo a bohužel ještě sní mnoho milionů Číňanů. Sen o jakési kvazi nadřazenosti, výlučnosti. To je vždy nebezpečný sen, jo? Pro každou populaci, pro obyvatel jakékoliv země. A končívá to velmi špatně, to víme. Ano. A co se týká nějakého psychologického benefitu pro lidstvo, pro tuto planetu, tak si myslím, že to je právě to, že lidé se mohou tady v případu koronaviru učit to, že je nutné kooperovat a ne se vydělovat z toho celku. Konečně, proč jakoby vesmír dopouští tyto věci? Jo? Proč dopouští koronaviry? Proč dopouští katastrofy? Proč dopouští tyto věci? Nejen Země, nejen jak říkal Lovelock, že Země je inteligentní systém Gaia. Já osobně si myslím, že celý vesmír je inteligentní systém. Jo? Že celý vesmír je cosi inteligentního. Je to inteligentní, živá, navzájem interagující struktura, jakýsi megaorganismus. A toto přesvědčení je u mě dáno samozřejmě v prvé řadě určitými subjektivními prožitky, které jsem prožíval během změněných stavů vědomí, kdy jsem dosahoval takzvaných transpersonálních stavů vědomí, jak tomu začal říkat Stanislav Grof, doktor Grof, že? A dosahoval jsem jich opakovaně, poprvé vlastně v dětství, když jsem zažil klinickou smrt v raném dětství a pak během dalších let periodicky, především v době, kdy jsem podstupoval ten takzvaný šamanský výcvik, což bylo velmi náročné a vlastně jsme o tom trošku se toho dotkli. Ano, v rozhovoru před námi. Ano, přesně tak. A tak to je jeden zdroj, to je ten zdroj, jak by řekli Indiáni v Andách, joke, zdroj intuice, který samozřejmě je velmi subjektivní a z toho vědeckého hlediska těžko prokazatelný jako nějaký relevantní zdroj. Ale ještě samozřejmě je tady i ten zdroj, kterým je logické myšlení, analytické myšlení. A já si myslím, že nepotřebujeme, kdo ví, jak hluboké vize nebo změněné stavy vědomí, abychom svým způsobem mohli připustit to, že nejen tato planeta, ale celý vesmír, celé bytí je jakýsi interagující živý systém, který je živý už na té subkvantové úrovni. Jo? Že to je vše živé, ty galaxie, metagalaxie, ty megaklastry těch metagalaxií na té makroúrovni. A skrze živou hmotu až zase do té úrovně toho mikrokosmu, do úrovně nějakých subkvarkových částic, že to všechno je v pohybu. Jo? Je to živé. Víme, že ty subkvantové částice, aspoň někteří kvantoví fyzici vyjadřují tyto postoje, reagují na naše myšlenky, jo? Že je tady nějaké propojení našeho vědomí a kolektivního vědomí lidstva a vědomí jako takového se subkvantovými částicemi. Takže přeci jenom v tomto smyslu mám ten sklon jakoby říkat, že vesmír je živý systém. A no určitě, má svoji inteligenci. Má svoji inteligenci. A proč tato inteligence jakoby dopouští určité věci? Akce, reakce, příčina, následek. Přesně tak. Tato planeta je stále ještě bohužel planetou bolesti. Jo, je to planeta velké bolesti a zažili jsme my jako lidé na této planetě strašné věci. Viry, bakterie, morové epidemie, koncentráky, zažili jsme katastrofy biologické i sociální a geologické. A
zažíváme je. A ten supersystém života to z nějakého důvodu stále ještě dopouští. Já si myslím, že to dopouští z toho důvodu, myslím, vzhledem k člověku, jo, to, že to musí prožívat občas člověk, lidská bytost a lidé jako lidstvo, z toho důvodu, že přeci jenom člověk jako jedinec i lidstvo má možnost načerpat z těchto událostí, neblahých samozřejmě událostí, nějaké benefity. Jo? A já věřím, že i z toho koronaviru, samozřejmě je mi líto každé oběti toho viru a hluboce soucítím s příbuznými těch lidí, kteří zahynuli na ten koronavirus. A jako soucítím hluboce s každým trpícím člověkem na této planetě, v jakékoliv situaci, tak se domnívám, že možná je tak hrozné to říct, ale že tyto oběti by neměly být marné, že bychom měli teda, měli bychom udělat všechno pro to, abychom samozřejmě zamezili dalšímu šíření tohoto viru a vůbec vzniku dalších pandemí, jakéhokoliv typu, jakýchkoliv patogenů. A věřím, že tato lekce není tady není zbytečná, protože kdyby byla zbytečná, kdybychom dopustili, že jakákoliv lekce je zbytečná, pak bychom museli uvěřit v to, že buď to vesmír je nelogický, anebo že dělá chyby. Ale domnívám se, že jakoby backgroundem toho vesmíru je inteligence, která je natolik vyspělá a dokonalá. Je to čistě můj subjektivní názor, vzniklý na základě mé zkušenosti, subjektivně získané, ale věřím, že ten background toho vesmíru je tak vysoká inteligence, toho viditelného vesmíru, že ten vesmír chyby nedělá, že neexistují náhody. Jak říkal Albert Einstein, že Bůh nehraje v kostky. Jo? Bůh nehraje v kostky. A v tomto směru není jistě náhodou ani to, že je zde koronavirus. A vůbec si myslím, že nemusíme v tomto směru sahat do nějakých konspirací toho typu, kdo ho vytvořil. Vytvořila ho živá inteligence bytí. Jo? A je v podstatě úplně jedno, zda ho vytvořil takzvaně uměle člověk, protože i kdyby byl vytvořen skrze člověka, je vytvořen zase tou jedinou inteligencí bytí. Jo? Je to úplně jedno. Nezáleží prostě na tom. To je bezvýznamná informace v tomto směru. Prostě je zde. Je vytvořen tou superinteligencí bytí a, jak jsem říkal, je velice pravděpodobné, tak, jak my dnes likvidujeme tuto planetu, jak zneužíváme její zdroje, že je to v přímé korelaci právě s tímhletím procesem toho zneužívání těch přírodních zdrojů. Jo? Někteří lidé zase třeba tvrdí, kteří vyčítají jiným lidem, že jí maso, že to je jakýsi trest za jezení masa. No, samozřejmě, že bylo skvělé, kdybychom... Tak pokud trest, tak spíš za to, jak ty zvířata, jak se tím zvířatům chovají, že? Přesně tak. V té Číně v tomto směru to zacházení s těmi zvířaty je zavržení hodné. Mm-hmm. Opravdu zavržení hodné. A myslím si, že lidé by měli dokázat to, že jsou opravdu bytostmi myslícími. To, že lidé se nazvali latinsky homo sapiens, to je neuvěřitelná drzost. Jo? Je člověk moudrý, cena člověku moudré. Jo? Ale samozřejmě, že lidé musí dokázat to, že jsou moudří. Lidé vůbec nejsou zatím moudří. Snad jednou budou, ale zatím moudří nejsou. Já bych doporučoval, kdybychom si změnili svoje druhové jméno. Člověk blbý třeba. Jo, ale učí si se. To by bylo úplně vynikající. Ano, přesně tak. Přesně tak. Člověk v evoluci. Ano, ano. Člověk učící se. A měli bychom dokázat to, že tedy jsme myslící bytosti a cítící bytosti, soucítící bytosti a měli bychom skutečně začít hluboce soucítit se zvířaty. Neznamená to podle mě za každou cenu to, abychom se všichni stali vegetariáni. To určitě není nutné.
Indiáni taky ve své většině nejsou vegetariáni a už vůbec ne třeba takový eskimáci. No. Jo? A prostě to tak je. Ale k těm zvířatům mají naprosto jiný postoj, než řekněme právě lidé v Asii. Já bych řekl, že v Evropě už Evropané se tomu učí soucitit se zvířaty. Určitě před 100 lety to bylo naprosto odlišné než dnes. Takže jistý vývoj zde je. A ten etický vývoj, především si myslím v Evropě, ten etický vývoj zde je. Ale jsou země a mnoho asijských zemí, kde to tak není. Je to zvláštní, protože tady máme tradici vlastně buddhismu, že v té Asii a tady je ono krédo, že té ahimsy, neubližování, soucítění. A přesto v té Asii nalezneme, jak v Číně, tak třeba v Japonsku, postoje velice kruté ke zvířatům. Vím, že v Japonsku jsem se vždycky rozčiloval. Vyčítal teda Japoncům, že naprosto zbytečně zabíjejí velryby. Absolutně zbytečně. A je to dáno určitým vnitřním takovým postojem takové nelásky, jo? Nesoucítění se životem. Oni jsou sami i vůči sobě velmi tvrdí. Jsou nelítostní, de facto i sami k sobě, jako jedinci, jsou nelítostní k ostatním. A těžko lze hledat u lidí, kteří jsou takto programováni v dětství, těmito memy, jo, psychickými, těžko lze hledat asi nějaký, kdo ví, jaký soucit třeba k velrybám. Já se domnívám, že v současné době všechno směřuje k tomu, všechno nás učí, abychom začali opravdu kooperovat, ale skutečně hluboce kooperovat v rámci celého lidstva. Tato planeta, z mého pohledu, měl jsem určité vhledy, samozřejmě velmi subjektivní do budoucnosti, pohledy do budoucnosti, vhledy do možného vývoje. A často jsem je diskutoval se svými přáteli, třeba těmi andskými šamany, jo, těmi medicinmany, a mám přátele, kteří jsou silně jasnovidní, takzvaně videntes, lidé, kteří dokážou vidět věci a mohou to prokázat. Jo? Pro mě, já vůbec neberu vážně někoho, kdo třeba, já nevím, řekněme, odkývá kivadílkem někomu, že má, jak má aktivní čakru nebo podobně, když není schopen tím kivadílkem třeba zjistit, jaký předmět se nachází, dejme tomu, v nějaké uzavřené nádobě, která je vzdálená třeba 100 metrů. Přestává mě ten člověk naprosto zajímat, respektive to, že se chlubí nějakými schopnostmi. Tohle to je postoj takové té třeba levné ezoteriky, a, jo, což je spíš samozřejmě záležitost, je to taková společenská hra, než co jiného, a biznis. Je to vlastně takový, řekl bych, biznis s prostáčky, nebo biznis s lidmi, kteří mají sníženou tu schopnost nějak racionálně a kriticky uvažovat. Ale mluvím teď skutečně o lidech, kteří mají jasnovidné schopnosti, které lze prokázat opakovanými experimenty, lze prokázat. A mám přátele, kteří mezi tyto lidi patří. A tito lidé mi potvrdili ty vhledy do budoucnosti, ty pohledy do možné potenciální budoucnosti, respektive viděli velmi podobné věci jako já. A co teda viděla řada lidí, třeba z těch andských mistrů. To, že pokud lidstvo se během dalších desítek let, má na to opravdu desítky let, jo, v podstatě řekněme takových 40 let, přibližně nepropojí a nestane se skutečně jakýmsi živoucím celkem, pak nemá příliš mnoho šancí na nějakou další existenci, v té formě, na kterou jsme zvyklí, jo? V té podobě, na kterou jsme zvyklí. Bude to spíše nějaké přežívání, živoření na zubožené, zničené planetě, takřka zbavené života. A samozřejmě, že by velice drasticky klesly počty lidí na této planetě a taky životní úroveň. To je možnost, to je určitá možnost. A samozřejmě, že jsou i jiné možnosti, ta budoucnost není rozhodně pevně dána.
Pokud to lidstvo dokáže kooperovat, je to jakási kosmická zkouška. Jo? Pokud dokáže kooperovat, pak vstoupí do opravdu kosmického věku. Pak vstoupí do naprosto nové éry. Postupně, krok za krokem, se lidstvo stane skutečně nějakým žijícím, produktivním systémem, systémem, který bude perfektně fungovat. A pro lidi je to těžké, protože jednotlivá etnika jsou různá, liší se i geneticky, liší se samozřejmě velice právě, co se týká těch memů takzvaných, liší se tedy tím psychologickým programováním v dětství. Jinak je psychologicky programován Japonec, jinak Číňan, jinak Evropan, je jinak programován třeba Rus, jinak je programován Čech. Existuje spousta subkultur, které v rámci jedné země, v každé té subkultuře zase ti lidé jsou psychologicky programováni v dětství různým způsobem. Takže pro lidi je to obtížné. Ty rozdíly zde samozřejmě jsou. A lidé byli zvyklí během staletí, během tisíciletí soupeřit, bojovat. Ještě pořád v sobě máme takovéto tribalistické vnímání světa, to znamená my a za kopcem to jsou oni, to nejsou už skuteční lidé. Jo? Některé přírodní národy dodnes tohleto mají, třeba na Nové Gvineji ve svém jazyce si říkají lidé, ale i v Jižní Americe, v amazonském pralese dodnes máme etnika, jejichž jakoby jméno, tak jak si říkají, to znamená lidé, nic jiného než lidé. Jo? Třeba kmen, já nevím, v jižním Peru jeden Harkmbet se říká, to znamená pravý člověk. Jo? A další různá etnika, konečně třeba Ese Echa, skuteční lidé. A to znamená, že oni jsou lidé, ale ten jiný kmen, to už nejsou skuteční lidé, ty je možné lovit jako zvěř v podstatě, jo? Lovit je lukem, šípem. A my v sobě máme tento tribalismus. Ovšem v současné době je to smrtící záležitost a může být smrtící pro dneska už pro celé lidstvo. A my se opravdu musíme zbavit chtě nechtě tohoto tribalistického vnímání sebe a světa. Myslím si, že tohle je teď ta největší zkouška, která před lidstvem stojí. A je to opravdu obtížné, protože na první pohled lidé různých etnických skupin, různých skupin, nejen etnických, různých skupin, to mohou být náboženské skupiny, nejen etnické, že? Nebo kulturně vytvořené, kulturní skupiny, se mohou opravdu na první pohled nesmírně lišit. Ale na ten druhý pohled jsme všichni velmi, velmi podobní. A myslím si, že dneska by bylo pro toto lidstvo skvělé, kdybychom byli schopni v sobě právě najít to, co nás spojuje, ne co nás odlišuje. Jo? Najít právě najít to, co je v nás hlouběji než ten povrch. Ten povrch, ten se liší, ale to nitro je takřka shodné mezi námi navzájem. Jo, to hlubší psychologické a samozřejmě i biologické nitro je v podstatě shodné. To je hodně o srdci. Jistě, že to je o srdci a byly zde různé pokusy v historii lidstva to nějakým způsobem vyřešit. Třeba my se toho takzvaného Buddhy, že? Toho prince Gautamy. Hmm. Jo, tak, nebo Ježíše. A nebo Ježíše, přesně tak. A nebo mise Ježíše. To byly takové pokusy podle mě to vyřešit, ten jakoby odstranit ten tribalismus. Přesně. Jo, odstranit. To farizejství. Ano. A jak Buddha, tak Ježíš se snažili právě v lidech probudit jejich hlubší podstatu. Pokud se
ve dvou lidech na této planetě a je jedno, jestli je jeden Černoch a druhý Číňan, nebo jestli je jeden Indián a druhý třeba Čech, probudí ta hlubší podstata, více se probudí, tak ti lidé si dokonale rozumějí. Dokonale si rozumějí a ten nános, ten pláštík, ten jakýsi folklorní nános, jo, druhotný, to je něco, čemu se budou oba smát ti lidé. Jo? Nemusí to odhodit, nemusí to ze sebe strhnout, ten pláštík odlišnosti. Jeden je Afričan, druhý je Evropan, jeden je Indián, druhý je třeba Běloch. Nemusí to odhodit, ale už se tím jenom baví. Já si vzpomínám, jak třeba v rámci našeho výcviku v Andách, když jsem podstupoval ten výcvik, ten v tom systému, kterému se tam říká Mosok Karpaj, tak jeden ten žák, který se tehdy tam učil, měl společné učitele, jako já, byl Černoch, peruánský Černoch, byl to policista, druhý byl Indián, jo? Třetí jsem byl já, jako Běloch, Evropan, gringo, že bílý gringo. A vůbec jsme nevnímali žádné odlišnosti. Jo, to jsou takové flashbacky, takové na určité okamžiky, kdy jsme tam meditovali společně v té chvíli, my tři, na nějakém skalním útesu. A to jsme vnímali jako něco tak bezvýznamného. Jo, ten kulturní nános a de facto i ty drobné genetické odlišnosti, které drobně modifikují to tělo. Na této planetě jsou stovky různých genetických proudů. Není pravda, že by zde byly nějaké rasy, to je nesmysl. Je zde mnoho genetických proudů a v rámci té jedné takzvané rasy se ty genetické proudy mohou lišit víc než v rámci dvou ras. Je tu spousta genetických proudů a ta těla se samozřejmě modifikují činností těch genů, že? A díky té genové expresi prostě jsme poněkud odlišní a díky té genetické výbavě biologicky odlišní. Ale ve skutečnosti, když třeba děláme ta cvičení tohoto typu, toho andského systému, tak právě v sobě probouzíme tu hlubší podstatu. A já si myslím, aniž bych teď tady chtěl jako říct, že ten andský systém všechny zachrání, je to systém, který jsem důvěrně poznal a věřím, že by mohl, ano, mohl by tuhletu planetu klidně zachránit celou, jo? Ale jistě jsou další samozřejmě systémy, že? Systém třeba staré jogy, ale ty systémy, které mohou lidstvu pomoci, to musí být vždycky systémy, které vycházejí z toho, že ve svém nitru jsme všichni stejní. Nesmí to být systémy lpící na odlišnostech. Jo? Tyto systémy by měly být, z mého pohledu, řeknu to, jak to cítím, zcela vymíceny z povrchu této planety. Čili systémy omezení. Systémy omezení. Systémy, které zdůrazňují naše odlišnosti. Jo? Třeba, to je teď jenom příklad, jo? Třeba jsou lidé, kteří v poslední době hlavně propadli tomu bludu toho takzvaného, té výlučnosti Slovanů, jo, prostě. Té výlučnosti toho, já tomu říkám jako pracovně hej slovanství. A mohli bychom se tomu samozřejmě smát, ale tyto věci jsou snadno zneužitelné. To, že někdo tvrdí, že Slovan má víc čaker, jo, než ano, skutečně takovéhle nesmysly tito lidé tvrdí. A má větší napojení nebo má více nějakých kanálů napojení na absolut. No to znamená, že kdo není Slovan, je de facto podčlověk. De facto je to podčlověk. Je to řečeno nějakými jinými slovy, ale je to přesně to, co je tím řečeno. A to je jedno, co, jakoby jaká výlučnost tady je. To může být náboženská výlučnost, že my, členové tohoto náboženství, této sekty, jsme ti jediní vyvolení. Všichni ostatní budou vyhubeni nebo půjdou do pekel. Měli bychom se těchto věcí opravdu zbavit, protože jsou nebezpečné. Protože nikdo z nás není výlučný. Všichni jsme součástí jednoho živého celku. A pokud toto nepochopíme, tak se mohou splnit ty negativní vize
té budoucnosti. Mohou se splnit právě ty negativní vize. Pokud budeme lpět na tom, že třeba někdo je Rus, jo, a tím je lepší než všichni ostatní, nebo někdo je Američan a tím má větší práva na téhleté planetě než kdokoliv ostatní a tak dále, tak to bude špatné, bude to nebezpečné. A já osobně vnitřně cítím, že tato planeta je sledována vyšší inteligencí. Mluví o tom všichni ti anští šamani a ti vyspělí amazonští šamani, které jsem potkal. Mohou se třeba podívat naši diváci třeba na film, který jsme natočili s mým kamarádem Williamem Poltikovičem, Učitelé z hvězd, jo, někdy v roce asi 2012 jsme to natočili. Třeba někde na, to ještě na, se dá najít, už je to taky film pro pamětníky. No tak je, no už je to, někdy jsme to točili asi v roce 2010, tuším. A tam jsme právě vyspovídali různé ty andské, amazonské šamany. A všichni hovořili o tom, že lidstvo je monitorováno vyšší inteligencí. Tato planeta je monitorována vyšší inteligencí. A ta vyšší inteligence čeká, že lidé uskuteční nějaký evoluční posun a že to lidstvo se skutečně spojí. A tyto inteligence nic jiného nebudou podporovat. Tím jsem si naprosto jist. Nebudou podporovat žádnou segregaci, žádnou separaci. Jo? Ne, my jsme Rusové a my tady, jo, jsme ti hlavní na této planetě a my máme ty, jak se dneska třeba v Rusku dokonce říká, árijské kořeny. Asi si to nějak popletli. Jo, Němci považovali Rusy za podlidi, že? Ale dneska v Rusku jsou takové de facto nacistické skupiny, ezotericko-nacistické, které vycházejí z podvrhu na zakázku vytvořeného jakýchsi arijských véd. Jo, to je podvrh, to je ten podvrh. A jiných teda podvrhů, kdy vlastně považují se za potomky jakýchsi Ariů. To už tu jednou bylo, to už je to trapné. Jo? To už bylo v Německu na začátku 20. století. Takže lidé někdy mají tendenci dělat tutéž chybu dvakrát po sobě. Říkám to sám za sebe. Nic z těchto věcí nebude trpěno na této planetě ze strany těch vyšších inteligencí. Ty vyšší inteligence v nás budou podporovat pouze projevy lásky, vzájemného soucitu hlubokého a kooperace. Nic jiného, opakuju ještě jednou, nebude trpěno. Jo? A čím více lidstvo bude kooperovat, čím více se bude stávat jedním jediným celkem, tím lépe pro něj. Tady jsou, nebo byla taková hysterie, hlavně dřív v 90. letech v takových těch zase krajně levicových kruzích, řekněme anarchistických, hrozba takzvané globalizace. Jo? Ale globalizace, co je to globalizace? To je nějaké slovo, nějaký termín. A zřejmě bylo myšleno to, že nějaké struktury bankovní nebo jiné, nějaké ti takzvaní banksteři, jak se jim říkalo, nebo nějaké struktury lidí, kteří hrají tu hru na ten biznis hodně tvrdě, že se snaží vytvořit nějaké celoplanetární v negativním smyslu řídící a kontrolující struktury. Ale co se týká toho takzvaného globalismu, když ho očistíme od těchto jakoby těch pejorativních významů, tak my potřebujeme se globalizovat, protože co jiného je naším domovem než ten globus. Jo? My se potřebujeme maximálně globalizovat, ale v tom pozitivním slova smyslu. Propojovat se. Dnešní technika nám to naštěstí už umožňuje. Já doufám, že
spolu s tím, jak se budou vyvíjet překladačem, protože bohužel hovoříme různými jazyky, jo, to je ten Babylon, takže budeme schopni se konečně domluvit navzájem a překonat ty kulturně religiozní a třeba i teda genetické bariéry právě skrze tu vzájemnou komunikaci. A že lidstvo se de facto stane jakousi živou tkání této planety. Opravdu jakousi, jak se tomu někdy říká, noosférou. Jo? Tou živou tkání této planety. Jakoby lidé se stanou, každý člověk, takovým neuronem této planety. Staneme se neuronální síť této planety. A v současné době nám to umožňuje internet, umožňuje nám to technika. A bylo by úžasné, kdybychom právě byli schopni jednak skrze teda velice rychlé překladače, které se vyvíjejí a budou se jistě vyvíjet dál, a skrze taky třeba hromadné vstupování do virtuální reality, snad se zvýší kapacity v tomto směru teda naší techniky, že budeme schopni vstupovat takto třeba hromadně do virtuálních realit, ale myslím ne k tomu, abychom ztráceli čas hraním nějakých počítačových her a podobně, ale ke vzájemné komunikaci. Když si představíme, že vzniknou nějaké virtuální síně, nějaké prostory, celá virtuální města, jo, kde se budou moci scházet neomezeně lidé, jejich teda fyzické tělo bude třeba někde v Číně, nebo v Americe, nebo tady v Praze, nebo v Africe, nebo uprostřed amazonského pralesa, ale ti lidé se budou scházet. Tím pádem taky nebudeme tolik zatěžovat planetu těmi přelety, protože nebude nutné fyzicky neustále po té planetě se přemysťovat sem a tam. Věřím, že právě v tomto směru zdokonalení naší současné techniky komunikace může výrazně přispět k vyřešení spousty problémů, protože lidé potřebují diskutovat, potřebují se bavit tak, aby nebyli zatíženi tak mocně tím imprintem svých lokálních vlád. Jo? Aby ten Rus bez toho, aby byl zatížen tím imprintem třeba současné vlády v Rusku, nebo Číňan, aby nebyl zatížen tím imprintem současné vlády v Číně a podobně, aby se mohli scházet třeba s lidmi z dalších zemí. A bylo by skvělé, kdyby takto mohli samozřejmě vstupovat do toho virtuálního prostoru třeba taky lidé z vyloženě z diktatur, jo? Z ještě těžších teda diktatur, třeba islamistických diktatur, jo? A ze zemí, kde skutečně lidé nemohou jakoby svobodně, de facto jim je zabraňováno i v tom, aby svobodně vůbec přemýšleli. Ale přesto, pokud se bude naše technologie dál rozvíjet, tak nakonec i tito lidé si vynutí přístup k té virtuální síti. Nemusí to být samozřejmě jen virtuální realita, ale bylo by to skvělé. Já to cítím jako psychologicky skvělou věc, když z toho 2D, kdy komunikujeme přes mobily a komunikujeme přes současnou teda běžnou techniku, že jo, smartfony a přes internet, přes to, přes co se běžně komunikuje, že Facebook a WhatsApp a tak dále, když budeme schopni komunikovat právě v tom 3D, protože tam bude vznikat jakási důvěrnější komunikace. Čistě psychologicky to může lidem v tomto směru ještě víc jakoby jim otevřít cestu navzájem k sobě. Může to ty lidi tam více zblížit, mohou vznikat silná přátelství v tomto směru. Já si vůbec nemyslím, dneska ta jakoby starší generace, tak to bylo vždycky, tvrdí, že ta současná generace, že jakoby nějak blázní a že používají věci, jo, kterým de facto ta starší generace moc nerozumí a proč tráví tolik času na tak, že s někým komunikují třeba přes mobil a tak. To je všechno hledání lásky. To je všechno hledání vnitřní jistoty. A to je všechno hledání řešení skrze nás, kdy v podstatě ten živý systém planety skrze nás hledá nějaké řešení. A
Věřím, že právě čím více lidí se takto bude zapojovat do té vzájemné komunikace, tím lépe. A myslím si, že právě třeba takováto setkání v tom virtuálním prostoru mohou nakonec zbavit ty takzvané vlády, které jsou nebezpečné. Ty národní vlády jsou dneska nebezpečné, ať si říká, kdo chce, co chce, jsou nebezpečím pro život na této planetě. Takže jim vlastně vezme moc. Jo? Že ti lidé přestanou být ovládáni. Doufám, že brzy zmizí ten relikt, kterému se říká jako ta tradiční televize, na kterou se lidi dívají. To je relikt, to je nebezpečný relikt prostě z doby dinosaurů. A je to nástroj manipulace. V Rusku se říká televizi jako zombizující bedna. Jo, v překladu bedna, která z nás dělá zombíky. Zombojáščik, jo, tomu říkají Rusové. A dneska už si třeba řada těch Rusů to ani neuvědomuje, nakolik to z nich dělá ty zombíky. Nebo kdo si to uvědomuje třeba v Číně, anebo v jiných zemích, jo? V řadě zemí. Takže tady je nutné, aby lidé v sobě hledali to, co je opravdu jejich nitrem. To, co z nich dělá lidi, ne to, co z nich dělá muslimy, buddhisty, křesťany, Rusy, Američany, Židy, Araby, Černochy, Bělochy, ale to, co z nich dělá lidi. A všechno ostatní by mělo postupně odpadnout. Protože jsme lidé. Nejsme Černoši, Běloši, Arabové, Češi, jo, Rusové. Nejsme křesťani, nejsme muslimové. Jsme lidé. Ty kosmické inteligence, které monitorují tuto planetu, budou podporovat jen a pouze tohleto. Opouštění obalů a vhledy do sebe. Přibližování se ke své podstatě. Myslím si, že tento krok evoluční, který je teďka už teď tady před námi, ten nejbližší je to, abychom pochopili, že jsme lidé. Jo? A na tom se trvali a na tom trvali. Aby obyvatelé třeba Ruska řekli, ne, my nejsme Rusáci a my nebudeme poslouchat nějaké pitomce, kteří z nás dělají Rusáky. A de facto nás zavírají do nějaké klec, nějaké rusáctví. Ať už je ta klec obalená jakýmikoli líbivými fangličkami toho, jakou my máme historii a jací jsme a tak dále. To jsou všechno jenom takové, to jsou všechno jenom lsti a pasti. Aby si řekli, ne, my jsme lidé. A totéž samozřejmě si musí říct Amíci třeba, totéž si musí říct Číňani, totéž si musí říct Arabové, nejen Arabové, Peršani a tak dále. My nejsme Iránci, my nejsme Iráčani, my jsme lidé. Jo? A tohle to je něco strašně důležitého. Lidstvo si možná neuvědomuje důležitost, tu obrovskou důležitost této věci, ale ten vesmír si to uvědomuje. Ten vesmír, který nás monitoruje, si to uvědomuje. Ten vesmír nás v tom nechá. Vede nás k tomu. Možná. Vede nás k tomu, ale nemůže ten úkol udělat za nás. To ne, ale třeba jo? Tlačí na nás skrz ten koronavirus. Přesně tak. Třeba přes ten koronavirus tlačí na nás. Nefunguje totiž většinu pod tlakem. Ano, tlačí na nás mnoha způsoby, aby se to jakoby urychlilo. Tento přesně. Proces. Samozřejmě, že je tady i jakási vždycky ta protistrana, jo? Vždycky je tady ta protistrana to, čemu se nechce odumřít a odejít ze scény. Je tady vždycky něco, co to lidstvo zase naopak nutí stagnovat. Já si vzpomínám třeba už někdy, to už je 6 let, kdy propuklo takzvané arabské jaro a já jsem varoval před tím, že už tehdy jsem to viděl jsem to velice jasně, že až Evropa začne být zaplavována těmi chudáky, těmi migranty nebo respektive lidmi, kteří se snaží dostat z těch oblastí nebezpečných a na ně se nabalí samozřejmě ekonomičtí migranti, že v Evropě vznikne na základě toho a posílí se silně právě ty reliktní snahy o jakoby, jak to říct,
obrany těch území, což je samozřejmě jako věc přirozená, ale je to věc taky už dneska reliktní de facto, ale jistě, že přirozená v tom směru, naprosto přirozená. Potřeba záchovy ano, toho ano. národa. A toho se ovšem právě tohoto de facto, můžeme říci, čistého jakoby pudu sebezáchovy lze samozřejmě velice dobře zneužít. A viděli jsme obrovský nárůst populistických seskupení, formací, xenofobních formací i doslova jako nacistických formací po celé Evropě a rozklížení té Evropy. Jo? Kdo měl ten záměr pomoci celému tomu procesu, jestli to byla řada chyb, jestli to svým způsobem byl poněkud řízený proces vyvolání určitých těch konfliktů. To je otázka nějaké další podrobné a hluboké analýzy těch procesů, ke které by určitě mělo dojít. Ale každopádně bychom se měli ptát vždycky, kdo měl největší benefit z toho rozklížení a roztrhávání Evropy. Nakonec došlo k Brexitu. Jo? A to vůbec není dobrá věc. Není to vůbec dobrá věc v tom směru, že je to příklad toho, že fakticky došlo zase k té opačné evoluci, k té mínusové evoluci, k té involuci, že dochází k roztrhávání, k separaci. Můžeme úplně nechat stranou, jaký je Brusel, jestli je takový makový, ano, je to systém samozřejmě zkostnatělý, do jisté míry absurdní, ale ten systém se dá změnit. Vždycky jsem opakoval už před lety, že Evropa musí zůstat v celku, že to musí být hluboce, silně kooperující celek. A stále na tom trvám, že to tak je. V tom směru, že lze změnit pravidla hry. Lze vždycky změnit nějakým způsobem pravidla hry. Nemusí se to seskupení jmenovat nutně Evropská unie. To je jedno, jak se to bude jmenovat, ale musí to být kooperující celek. Jo? Protože ta kooperace, to je láska. To je vyjádření lásky. A postupně by celá planeta se měla stát jakousi unií. Jo? Proč by Evropa neměla být federace? Lidé se toho bojí. Jo? Z jakého důvodu? Proč? Jenom z nedostatku lásky. Protože ti lidé musí nějakým způsobem fungovat na principu lásky. Jak by řekl ten andský šaman, na principu munaj, hlubokého soucítění, které vzniká aktivací toho centra v hrudi, kterému říkají ti andští šamani šonku. Šonku ňavy. A z mého pohledu by celá planeta se měla stát federací. Celá planeta, federace země. Protože jinak to lidstvo opravdu přežít nemůže. Co takhle Spojené státy? Nebo Spojené státy pozemské. Spojené státy evropské a pozemské. Spojené státy pozemské. A heslem by nemělo být už někdy America first, ale to Earth first. Hmm. Jo? Země na prvním místě. I to samozřejmě by se mělo v dalších staletích a tisíciletích nějak modifikovat bytí na prvním místě. Ano. Jo? Ale nejlépe do budoucna láska na prvním přesně místě. Přesně tak, láska na prvním místě. Takže love first. Jo, prostě. Ale bohužel dostávají se k moci lidé a v Americe prezident má jistou reálnou moc. Není to jen jakoby postavička třeba jako v Čechách folklorní, že jo, pro zasmání, ale určitou moc tam má. Je to prezidentský systém, stejně jako v Rusku. Třeba Putin. Chci tím říci, že k moci se dostávají lidé s emočním intelektem autistických malých dětí. Jo? Když pozorujeme chování těch lidí, kteří se dostali jakoby do těchto pozic, ať už ve Spojených státech nebo v Rusku, tak mi to opravdu připomíná chování psychicky nemocných dětí, třeba na úrovni 5-6 let. Jsou to lidé bez odpovědnosti. Čili nízké EQ. No, přesně emocionální tak. Emocionální inteligence. Ano, přesně tak.
de facto sociopati, jak říká se v psychologii těmto lidem, deprivanti, jo? Sociopatičtí deprivanti. A lidé, kteří neumí dělat v podstatě rozhodnutí, i na úrovni firem, nějakých třeba malých firem, by měli fungovat nějací ti lidé, kteří se říká decision makers, na určité úrovni psychologické. A teď jsou decision makers na úrovni planety. Jo? A jsou teda z mého pohledu na úrovni malých dětí, ale ještě jako psychicky nemocných malých dětí. A je třeba podle mě vytvořit mechanismy takové, aby tito lidé jednoduše nemohli obsazovat tyto posty. A věřím, že takové mechanismy lze vytvořit. A dostávali se tam vlastně ty nejvyspělejší. Přesně tak. Věřím, tak jak to bývá ve zdravých civilizacích. Ano, nejmoudřejší. Jako to bylo ve zdravých civilizacích, ano. Třeba v dobách starověku. Ano. V těch zdravých civilizacích tomu bylo přesně tak, aby ti lidé byli, aby mohli fungovat. Aby mohli fungovat jako koordinátoři, aby mohli opravdu sloužit, že, tomu celku, tak jak nejlépe jsou schopni. Ta rozhodnutí jsou neuvěřitelná, když třeba sleduješ, jak funguje třeba Trump. Turci třeba zaútočí na Kurdy, kteří porazili Islámský stát. A ten Trump během dne několikrát změní svůj postoj. V podstatě vůbec neví, co má dělat. Jo? To jsou naprosto neuvěřitelné věci, když to sleduješ. Takže a věřím, že právě v té společnosti budoucnosti, a doufám velmi blízké budoucnosti, třeba nejbližších 10 let, by k tomu mohla už společnost dospět, kdy se ti lidé budou po tisících a milionech v nějaké formě scházet, komunikovat, budou si tvořit svoje virtuální fora, třeba v té virtuální realitě. Se mi hrozně líbí tady ta představa, kde budou se scházet a budou rozhodovat společně o tom, jak se, řekněme, zbavit tady těch nefunkčních vlád nebo vlád, které staví lidi na této planetě navzájem proti sobě, a jak vytvořit nějaké funkční mechanismy. Protože oč jde běžnému člověku v Číně, v Rusku, v Americe, v Čechách, o to, aby měl nějakou dostatečnou životní úroveň, aby netrpěl nemocemi, aby jeho děti byly zdravé, netrpěly nemocemi, pokud ten člověk je normální, že psychicky, tak mu jde tady o ty věci, aby měl nějaké slušné bydlení, aby měl slušnou stravu, to znamená nejen dostatek stravy, ale aby ta strava byla čistá, nezamořená jedy, aby tyto věci byly kontrolovány. A je třeba vytvořit právě kontrolní mechanismy tohoto typu, aby potrava nebyla zamořená jedy, aby životní prostředí nebylo zamořené jedy. Jo? A věřím, že tohleto, tady k tomu je třeba celoplanetární, já to ani nechci nazývat vládou, já doufám, že vlády skončí, vůbec ten pojem vláda, že skončí, ale celoplanetární koordinací. Spoustu věcí může zvládnout ve skutečnosti tolik obávaná umělá inteligence. Uvědomme si, že umělá inteligence je taky obrovská výzva. Dokud na této planetě budou národní vlády, konkrétní vlády států, je umělá inteligence obrovskou hrozbou. Protože ta umělá inteligence sama o sobě není hrozbou. Hrozbou je její zneužití člověkem. Jo? Když si představí, že umělou inteligenci bude mít Kim tady v Koreji a Putin v Rusku a konečně třeba i ten bláznivý Trump, jo, a další lidi a lidi v islamistických diktaturách, tak jak to může skončit? Jo, nebo ji budou mít i soukromé firmy, které globálním způsobem, řekněme, vedou biznis velmi krutě a tvrdě a přehánějí to. Tak ta umělá inteligence se stane obrovskou hrozbou. Ale jo, kam se hrabe koronavirus? To prostě bude obrovská hrozba. Ale umělá inteligence ve službách člověka, to znamená ve službách nějaké celoplanetární koordinační sítě, která řeší konkrétní problémy, ekonomické, zdravotní, environmentální a další, je obrovským požehnáním pro lidstvo. Je prostě tím největším požehnáním pro lidstvo. A věřím, že i ta umělá inteligence, dneska už umělá inteligence, je schopná nacházet určité léky. Je schopná nacházet vhodné léky třeba.
je, protože pracuje milionkrát rychleji než člověk a může dělat práci de facto jakousi těžkou mentální práci, kterou člověk jako není schopen ani dělat. I kdyby byl ochotený dělat, tak není schopen ji dělat. Tak to rychle. Nemůže konkurovat té umělé inteligenci. Takže toto všechno může teda se v budoucnu zrealizovat a myslím si, že i ten koronavirus a další prostě tyto věci jsou výzvy k tomu, abychom se transformovali do jiné podoby jako lidstvo. No, co se týká toho koronaviru, abychom se na to soustředili, co se týká těch prostředků fitomedicínských, tak v současné době vyvíjíme velice silný prostředek. Ona dali se použít i prostředky, které jsme už měli, ta dragosana například. Ale teď, protože jsme speciálně zvýšili koncentrace, ty extrakty jsou teď daleko koncentrovanější, tak můžeme říci, že máme prostředek, kde o kombinaci několika teda těch fitomedicínských věcí, který dokáže ten virus likvidovat, ale hlavně dokáže teda zabránit tomu, že vůbec dojde k tomu, že se člověk nakazí tím virem. Jo? A to je nejdůležitější. To znamená, ta imunita, ta síla toho imunitního systému a celkově ta modulace toho imunitního systému bude nastavena tak, že teda nedojde k těm, jak těm reakcím toho typu, kdy ty té lymfocyty ve snaze zničit ten virus poničí teda tělo, protože jsou látky v těch prostředcích, které máme, které zpomalují množení těch té lymfocytů v těle, ale zároveň velice posílí imunitní systém. A je to taková kombinace, já můžu jenom jmenovat trošku, jo, je to drakontium, rostlina drakontium, která obsahuje fantastické věci a která likviduje dokonce i HIV viry, takže nějaký RNA, tamhle virus zabalený v lipidech, nějaký koronavirus, s tím si poradí určitě zcela hravě. A z Jižní Ameriky asi. Je to všechno z Jižní Ameriky. A právě ty viry, konečně oficiální výzkum, protože vakcína to ještě bude trvat dlouho, ale lék, jakoby, co je něco trošku jiného, jako lék a vakcína, tak lék vím od lidí, kteří se zabývají, jako moji kamarádi, co dělají tady do těch věcí, tak jdou v podstatě úplně stejnou cestou, že hledají nějaký inhibitory proteáz. A ty proteázy potřebují viry ke své replikaci, k tomu, aby se namnožily. A když prostě se inhibuje ta proteáza, tak prostě nemůže ten virus se namnožit. A právě v tomhletom, právě tyhlety, ta rostlina drakontium, ten takzvaný Hergon Sacha, obsahuje právě inhibitory proteázy. Jo? A proto je schopný zlikvidovat i ten HIV virus. Takže když zlikviduje HIV virus, tak zlikviduje hravě i koronavirus. No a ještě k tomu máme další prostředky. To je třeba zkombinovat právě třeba s dračí krví. To je z toho stromu kroton. Kroton lečleri, taková ta emulze. Protože ta zase právě obsahuje velice zajímavé látky. Třeba ten takzvaný lingan, neples s lingamem. Ona teda mimochodem dračí krev taky mocně podporuje potenciál. To je trošku jiný téma. Ale ten dimetyl cedrusin, čili lingan, tak zase to je prostředek, který velice jako jednak silně likviduje viry, dokáže jako úplně zase v širokém spektru prostě likviduje viry a obsahuje ta míza z toho stromu kroton, ta dračí krev, obsahuje taky taspin a to jsou všechno, to je takový koktejl antivirový, jo? Jsou to velice silné antivirové prostředky a právě ten taspin zase inhibuje tu takzvanou RNA polymerázu. Jo, to jsou všechno věci, které právě zabrání v replikaci toho koronaviru. A k tomu ještě tam bude
výtažek z Unkárie, z Vilka Kory, která mocně stimuluje imunitní systém. No a samozřejmě to, co je schopné ochránit teda tělo taky před nějakými druhotnými nákazami, jo, sekundárními nákazami. Třeba u toho viru právě, koronaviru, jsou obrovským rizikem takzvané ty nosokomiální nákazy, kdy člověk jde do špitálu, do nemocnice a tam chytne třeba zlatýho koka nebo nějakou escherichiu, prostě chytne nějaký bakterie. Takže tam je třeba i prostě v tomto směru zabraňovat, aby tyhle ty druhotné, především ty nemocniční, takzvané ty nosokomiální nákazy, to potom zlikvidovali prostě toho člověka, zlikvidovali plíce. A to se dá zase pojistit prostředky, které tam budou, další výtažky teda z rostlin, jako je třeba vira, a nebo jako je muňa, který likvidují zase v širokém spektru, mají vysokou jak antibakteriální, antibiotickou teda aktivitu, tak teda i tu antivirovou, co se týká plicních, různých plicních patogenů, patogenů napadajících plíce. Takže je to takovej koktejl v podstatě prostředků, který by měl opravdu zlikvidovat ten koronavirus velmi snadno, velmi dobře. A my samozřejmě nemáme zkušenosti s likvidací koronaviru, ale předpokládáme, protože to likviduje velice podobné RNA viry, velice podobné viry velmi podobného typu, že to zlikviduje i ten koronavirus. Ta pravděpodobnost je nějakých 99,9%, že to tak bude. Je to třeba samozřejmě vyzkoušet, ale to je jedna věc, když už člověk onemocní, že ten virus bude zlikvidován tady tím naším koktejlem, ale takže... Peťo, čili ty máš vlastně směs bylinek? Ano, ano. Kterou lze u tebe na webu zakoupit, nebo kde ji lidi seženou, pokud o to budou mít zájem? Seženou to na našich stránkách. Ano. Takhle, zatím... Inka Botanika. Ano, Inka Botanika. Takhle, zatím se osvědčila kombinace dračí krev a dragosana. Jo, tady ta kombinace, toto máme zatím k dispozici, ale teď vyvíjíme tento prostředek, jo, tady ten koktejl, ano. Smrtící koktejl na koronavirus, jo, takže je třeba prostě potom viru hodit jako, ne molotov, ale chovotův koktejl, a je to prostě koktejl, který skutečně by měl ten virus likvidovat, ale především taky zabránit tomu, aby se člověk nakazil tím virem, protože bez rizik teda tý nějaký přehnaný reakce těch lymfocytů se mocně posílí imunitní systém. A je to důležité, protože si uvědomíme třeba podobný virus, že jo, influenza virus, chřipkový virus, myslím, že teda toho typu A, který po první světové válce údajně vyhladil 100 milionů lidí. 100 milionů lidí na té planetě, tak právě většina těch lidí zemřela právě v důsledku té takzvané cytokinové bouře, jo, té přehnané reakce toho imunitního systému. Takže právě tohle je de facto podobný, jakoby, trochu podobný jako virus, který může taky vyvolávat tady tu bouři cytokinovou. Takže třeba i jakoby tak jako vytunit ten imunitní systém, aby prostě fungoval jak má, aby byl silný a zároveň aby fungoval jak má. Takže každopádně vyvíjíme tento prostředek a držte nám palce prostě, aby byl k dispozici. Prostředky tady jsou. Ještě jsem zapomněl, že ještě tam je výtažek z ubosu, ze stromu Spondias mombin, což je jako taky velice jako prostě silný prostředek, zase likvidující především ty RNA viry. Jo, takže je to, a jinak ještě my samozřejmě ty věci dáváme dohromady na základě těch obsahových látek, jo, prostě, ale ještě navíc jsme v kontaktu s těmi jasnovidnými šamany v Jižní Americe, kteří nám teď už jako radí při tom, přesně tak, takže je to zase to spojení, jak říkají v Andách, yoke a paňa, to je intuice, jasnovidnost a k tomu logika a výzkum, že jo, věda.
Takže ten prostředek, já osobně jsem de facto přesvědčen, že je schopný úplně zastavit tady tu pandemii. Zní to bombasticky, ale prostě chci, aby se lidi přestali bát. To jsou teda ty rostlinné prostředky, které zastaví tady tu pandemii, zlikvidují ten koronavirus. Máme je k dispozici a brzy budete mít k dispozici tady ten mocný antivirový koktejl. Jo? Takže, a to určitě vyvisíte hned na Inta Botanica. Takže přes se koronavire tvůj čas končí. Ať je lidstvo zdravé a šťastné. A to jsou teda ty fitoprostředky. No a kromě toho si myslím, imunitní systém a obrany schopnost je možné podpořit a sílu organismu likvidovat patogeny taky mentálně. Nemusíme to vnímat jako nějakou magii, můžeme to vnímat prostě jako biologicky cílenou imaginaci, jako procesy, kdy nějakým způsobem zapneme určité vnitřní rezervy, jo, kdy skrze činnost mozku, skrze činnost vědomí a podvědomí dochází k nějaké produkci nějakých, řekněme, neuropeptidů, jo, které působí na tu genovou expresi tak, že ty geny se selektivně vypínají, zapínají a že to tělo začne fungovat jinak. To je to čistě biochemické vysvětlení, ale samozřejmě můžeme se na to dívat i z toho pohledu třeba té transpersonální psychologie, jo, že dochází skutečně k nějakým energetickým procesům. Takže abych na závěr teda pár minut aspoň udělal meditaci, přesně tak. Výborně. Peťo, moc ti děkujeme. Já ti teď dám prostor pro meditaci. Tak, drazí přátelé, dáme se do toho. Já teď jenom v rámci toho, abychom lépe mohli fungovat, tak budu každému z vás tykat, tak se za to omlouvám předem. Zavři oči, soustřeď se prosím na svůj dech, uvolni se, uvolni ramena, uvolni každé napětí ve svém těle a ve svém vědomí. A dýchej klidně a pomalu, klidně pomalu. A představ si prosím, že tvoje tělo je průhledné, jako by bylo z křišťálu nebo ze skla. Představuj si, že tvoje plíce jsou průhledné, stěny plic jsou průhledné. A na nádechu se plíce vždy elasticky rozpínají, naplňují se vzduchem. Na výdechu se zase elasticky stahují a ty vydechuješ vzduch trochu ohřátý zase ven. Představuj si, že tvoje tělo je teď prostorné, větší než obyčejně. Je třeba dvojnásob větší než obyčejně, je prostorné, lehké. Tělo je průhledné, stěny těla jsou průhledné. Tkáně a orgány jsou průhledné. A teď vnímej někde nad sebou božský zdroj, něco jako zlatobílé slunce. Napojím tě teď na tento božský zdroj. Je to zdroj té nejléčivější energie, která zlikviduje každý virus, všechno negativní. Dokáže cokoliv vyléčit. A teď vždy na nádechu, prosím, nadechuji tuto energii skrze nosní dírky a dýchací cesty do plic. A vníme, jak vždy na nádechu se tvoje plíce naplňují až po okraj léčivým světlem. Je to směs zlatého a bílého světla. A po nádechu vždy chviličku zadržuji dech a vníme, jak jsou plíce naplněné tím životadárným božským světlem. A na výdechu
Nech to světlo vždy proudit skrze průhledné stěny plic do celého tvého těla, do všech tvých buněk a orgánů i do stěn tvého těla, jako takovou světelnou mlhu. Na nádechu vždy v duchu prosím vyslovuj mocný zvuk ho a na výdechu vždy v duchu vyslovuj mocný zvuk ka. Zpomal a prohlub svoje dechy. Na nádechu nadechuj záplavu životadárného světla do plic, udržuj tu energii v plicích a na výdechu ji nech proudit skrze stěny plic do celého tvého těla, do každé tvé buňky, nahoru až do mozku, dolů až do chodidel. Ještě víc teď prosím prohlub a zpomal svoje dechy. Teď tě ještě víc napojím na ten božský zdroj. Je to zdroj nevyjádřitelně silně léčivé energie. A na nádechu nadechuješ jakoby směs teplé zlaté energie a chladivé bílé energie. Někdy může převažovat ta teplá zlatá energie, někdy ta chladivá bílá energie. Dle potřeby. Stačí několik takovýchto mocných dechů, a celé tvé tělo a vědomí i stěny těla se naplní tou nejmocnější léčivou a ochranou energií. Dýchej pomalu, plynule. Ještě víc prosím, zpomal a prohlub svoje dechy. Teď se jakoby 10x víc napojíš na ten božský zdroj. Ten zdroj ti teď bude poskytovat nejméně 10x víc své energie. Je to ten nejvyšší božský zdroj. Zdroj té nejléčivější energie. Tato energie dokáže cokoliv vyčistit, zharmonizovat, zlikvidovat každý virus, každou pro tebe škodlivou bakterii, každý patogen v tobě. Tato energie dokáže dokonale zharmonizovat celý tvůj organismus i tvé vědomí. Tato energie tě teď naplní mocnou božskou ochranou silou. Stačí několik dalších takovýchto dechů a celé tvé tělo, vědomí i stěny těla se naplní mocnou božskou ochranou silou, která od tebe odrazí každý nepříznivý vliv. Každý pro tebe škodlivý virus, každý pro tebe škodlivý patogen. Nadechuji pomalu, plynule. Po nádechu vždy chvilku zadržuj dech, přitom jakoby zadržuj tu energii v plicích. Plíce jsou přitom jako dva podlouhlé balony naplněné světlem, živým božským světlem. Na nádechu nadechuješ miliony a miliardy zářících světelných částic. Každá ta částice světla v sobě nese silný náboj léčivé a očistné energie, ochranné energie. A na výdechu miliony a miliardy těch zářících světelných částic proudí skrze stěny plic do každého místa v tobě, ve tvém těle, do každé tvé buňky, do každého buněčného jádra. Ta energie obaluje tvoje molekuly DNA, obaluje každou tvoji buňku, každý tvůj orgán, prostupuje tvými kostmi, klouby i stěnami těla. I celým tvým vědomím, celým tvým mozkem. Stačí několik dalších takovýchto dechů a naplníš se tou nejmocnější ochranou energii. Ta energie v tobě zůstane napořád. Odrazí od tebe každý pro tebe škodlivý virus, každý patogen, vše negativní.
Soustřeď se teď na pocit, že celé tvé tělo a vědomí naplňuje božské světlo, které od tebe odrazí všechno negativní, každý pro tebe negativní virus, každý pro tebe negativní patogen. To světlo v tobě zůstane už na pořád. Díky tomuto světlu bude tvůj organismus nezdolný, silný. Od této chvíle se ti bude vše ve tvém životě nesmírně dařit. Od této chvíle tvé tělo nemůže onemocnět. Od této chvíle do tvého těla nemůže vniknout žádný pro tebe škodlivý patogen. Tak to je, tak to je. Vnímej, jak celé tvé tělo naplňuje světlo. Teď jenom odpočívej, uvědomuj si, jak celé tvé tělo naplňuje božské světlo. To božské světlo tě naplňuje po okraji, je i ve stěnách tvého těla, ve stěnách lebky. Je ve tvé tváři, v očních bulvách, v mozku. Je v každém tvém kloubu, v každé tvé kosti. Je ve všech tkáních a orgánech. Vnímej to světlo v sobě. Všimni si, zda v něm převládá teplé zlaté světlo nebo chladivé bílé světlo. Může to být směs obojího. Od této chvíle je tvé tělo zcela zdravé. Nemůže ho napadnout žádný pro tebe škodlivý virus. Tak to je, tak to je. A několikrát teď v duchu zopakuji slova dokonalé zdraví. Na nádechu v duchu vyslovuji dokonalé a na výdechu zdraví. Vnímej tu energii v sobě. Vnímej to božské světlo všude v sobě i ve stěnách těla. Je to ta nejmocnější ochranná energie. A teď několikrát v duchu zopakuji větu. Chrání mě božské světlo. Na nádechu v duchu vyslovuji chrání mě a na výdechu božské světlo. A vnímej tu třpitící se energii všude v tobě, i ve stěnách lebky, ve stěnách těla, i ve své kůži. Uvědomuj si to božské světlo všude v sobě, i ve stěnách tvého těla. A uvědomuj si, že od této chvíle od tebe odrazí každý virus, každý patogen. Tak, výborně. A teď prosím, otevři oči. Tak, drazí přátelé, a od této chvíle se nemusíte bát žádného koronaviru ani jiných pro vás nebezpečných patogenů, protože jste dokonale chráněni. Mějte se moc krásně. Adios.